Jmenuji se Jana Kukučová a jsem z fakulty materiálově technologické Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. A v podstatě jsem garantkou studijního programu nanotechnologie. A co do zaměření, tak já jsem kdysi studovala chemii a biologii učitelství pro střední školy a potom v rámci diplomové práce mě strašně zajímalo vliv různých chemických látek na živé organismy. Začala jsem se tím už zabývat v rámci své diplomové a následně disertační práce a vlastně už od dob studií pokračuji tady v tomto oboru. A pak jsem se tedy vyprofilovala na to, protože mě začalo zajímat, jak působí různé nanomateriály na živé organismy, protože s nástupem nanotechnologií to bylo něco nového. A už asi 15 let se zabývám právě riziky nanomateriálů a nanotechnologií ve vztahu k životnímu prostředí a k lidskému zdraví. Když se nebudeme bavit jenom o nanomateriálech, tak snažím se nekonzumovat příliš například uzeniny. Tím, že je už známo a prokázáno, že to jsou vlastně potenciální karcinogeny, nebo myslím, že už prokázané v poslední době. A z diskuzí s kolegy třeba ze Státního zdravotního ústavu jako jasně vyplývá, že jsou některé látky, které jsou vnímány jako takzvané že přiznané nebo vědomé riziko. Že to je něco, do čeho ten konzument vstupuje s vědomím toho, že to má negativní vliv. Takže uzeniny a v podstatě třeba i alkohol úplně jako tomu neholduji, protože shledávám, že radost ze života může být nabita jinak než takto chemickými látkami. Působení nanočástic na člověka, ono je to strašně široké téma. Takže zodpovědět na tuto otázku ve vztahu ke studentům je na celý semestr. Se bavit pouze o zdravotních rizicích nanomateriálu a nanočástic. Nicméně se ukazuje, že my stále toho nevíme mnoho a jsou stále oblasti, kde pouze stále očekáváme, jaké budou ty dopady, když se budeme bavit zejména o dlouhodobém působení. O tom krátkodobém působení nějaké studie již máme, dělají se studie na buněčných liniích, ale tady to jsou podmínky nesrovnatelné s lidským organismem. Takže proto u těch nanočástic je to spíše o obezřetnosti, nepřílišném nadužívání, protože existoval jeden pán, říkalo se mu The Blue Man, a to byl pán, který nadužíval koloidní stříbro. A on ho používal, protože měl problémy s trávením a po nějaké době užívání zmudral, protože se u něj rozvinula argyrie. Že to stříbro se začalo vylučovat pod koží jako obranný mechanismus toho organismu a lékaři mu doporučili, aby přestal s tímto a on teda se neodbarvil, pouze změnil odstín. Takže toto je jeden takový viditelný dopad, nicméně ty dopady na úrovni třeba různých fyziologických procesů tak jsou prokázány, ale stále oblast jména nanotoxikologie, což je vlastně nový vědní obor, který se vyprofiloval v rámci toxikologie, tím, jak se rozvíjely nanotechnologie, tak máme stále mnoho neznámého. Ono, teď se to prezentuje, že ty přínosy jsou obrovské, nicméně s tím jdou ruku v ruce i možná rizika. A my stále nemáme ještě přesně vydefinovány podmínky, za nichž je manipulace s nanomateriály bezpečná. Ten objev nanočástic už ve starém Římě byly používány přídavky nanočástic, ono se to tak nenazývalo ještě v té době, ale přidávalo se třeba do skla. A to sklo podle vlnové délky záření měnilo své zabarvení. Takže lidstvo ty nanočástice už zná poměrně dlouho i z hlediska potom těch aplikací a toho využití. Nicméně v posledních pár desetiletí se to začalo intenzivně rozvíjet a to právě s rozvojem technik experimentálních, a to mikroskopů elektronových, kterými my jsme schopni lépe tyto objekty popsat a vizualizovat nebo zobrazovat a následně i potom manipulovat a vlastně vytvářet cílené struktury. Takže ten rozvoj při vědomí toho, jak vlastně to vypadá, ty nanočástice, tak se bavíme o posledních 50 letech, možná ještě méně. Vstup nanočástic když se budeme bavit do lidském organismu, tak může být hned několika cestami.
Vzhledem k tomu, že ty nanočástice, nebo obecně se označuje jako nanometrické částice, protože existují nanočástice, které se uvolňují jako vedlejší produkty nějakých antropogenních činností, ať už je to doprava, ať už je to průmysl, a právě se rozlišují nanočástice a takzvané ultrajemné částice, to jsou ty, které nejsou cíleně vyrobeny. Tak vzhledem k tomu, že oni jsou strašně malé a ve srovnání s jinými částicemi, které my sledujeme z hlediska kvality ovzduší, to jsou ty PM10, PM2,5, tak tady tyto nanometrické částice a nanočástice jsou výrazně menší. A ty mikrometrické částice působením gravitace sedimentují. To znamená, že časem spadnou na povrch Země. A oproti tomu ty nanočástice a ultrajemné částice toto se takto nechovají. Takže oni zůstanou v ovzduší, setrvávají dlouho. To znamená, že inhalační expozice, takže to, že to vdechneme, ty částice, je výrazně pravděpodobnější a proto právě inhalace je nejvýznamnější druh expozice. Takže to, co jste se ptala, tak první způsob, jak se dostanou, je právě vdechnutím, dále požitím. V případě, že jsou přidávány třeba jako pigmenty do potravin nebo do jiných sladkostí, jako jsou různé bonbony, lízátka, žvíkačky a podobně, což se přidávají, takovéto Ečka. Nebo další intravenózně, tedy vpichem, ale to je spíš cílená, než by k tomu došlo omylem, takže třeba ve farmaceutických aplikacích. No a dále ještě průnikem kůží. Ale to je nejméně pravděpodobný způsob, jak se dostávají do organismu právě oproti tomu vdechnutí. Nanoplasty v podstatě v posledních pár letech se začalo v různých studiích ukazovat, že právě rozpadem mikroplastů se ty nanoplasty uvolňují dál do prostředí. Ale vypadá to, že stále ještě nemáme přesné, úplné informace o tom, jak se tady tyto typy částic chovají. Protože tam je problém už s detekcí těch částic, jejich charakterizací vůbec v těch různých vzorcích životního prostředí, ať už to jsou vody nebo půdy. Nedávno byly detekovány tyto typy částic, spíš tady ty mikroplasty, třeba myslím, že to bylo v placentách. Tak jde vidět, že tomu jsme vystaveni opravdu nejspíš všichni a různými způsoby. My tady se už další dobu zabýváme problematikou analýzy biologického materiálu právě z hlediska detekce mikro- a nanometrických částic. A mimo jiné jsme analyzovali i vzorky plodových vod, kde se našly různé pevné částice nebo pevné částice různého složení. To znamená, že to byly částice, které pronikly placentární bariéru. Takže jde vidět, že tak, jak u viru je problém, že placentární bariéra není dostačující, tak u těch nanometrických částic je to stejně tak. Obávám se, že v případě nanoplastu stále ještě zcela nevíme. My z těch předchozích asi 10 let, co spolupracujeme s lékaři z různých klinik, ať už třeba klinika otorinolaryngologie nebo s kolegy z patologie, tak se ukazuje, že oni stále mají pro nás v zásobě dostatek takzvaných idiopatických onemocnění, které oni tvrdí, že jsou bez zjevné příčiny vzniku. Nicméně ten organismus na něco reagovat bude, pokud to není psychosomatické samozřejmě. Takže my postupem času zjišťujeme, že vždycky je to o limitech těch metod, které my používáme. A to je to samé v případě těch nanoplastů. Otázka je, co jednotlivec může dělat ve vztahu k těm nanoplastům. Tak poslední studie, třeba, která myslím, že vyšla teď v průběhu letošního června, ukázala, že se částice na bázi plastů, teď úplně nerozlišuje si mikro nebo nano, mohou uvolňovat při krájení potravin na plastovém prkénku. Toto vyšlo v renomovaném časopise, který se zabývá environmentálními vědami. Takže jsou pravděpodobně způsoby, kterými můžeme tady tuto míru expozice těm mikro- a nanoplastům ovlivnit, ale potom konzumace vody, to už je další věc. Že? V případě těch částic, které se uvolňují otěrem, ať už brzd nebo pneumatik u automobilu, tak my se už možná 15 až 17 let zabýváme právě touto problematikou. Cíleně tedy se zaměřením na částice, které vznikají otěrem z brzd.
A teď se ukazuje, že právě ty emise, které se uvolňují z takzvaných nespalovacích procesů v dopravě, což je právě ta druhá skupina, protože když jdete s vozidlem na státní technickou kontrolu, tak vám měří to, co se uvolňuje z výfuku. Ale už se neměří ty další zdroje, které tam jsou. Takže i to, jak se tvrdí, že elektromobil označuje se jako takzvané zero emissions, tak to není úplně pravda, pokud má frikční brzdy a pokud má pneumatiky, což má každé. Že? No a my jsme právě asi před, já nevím, nějakými 13 lety jako první přišli s detailním popisem nanometrických částic, které se uvolňují právě při testování. My jsme testovali reálný hardware, to znamená, měli jsme reálné desky, reálný brzdový kotouč jednoho vozidla střední třídy a zjistili jsme, že tam se objevují částice už někde kolem 5 nanometrů. To maximum bylo asi kolem 25 nanometrů, v té frakci pod 100 nanometrů tedy. A bylo to zejména na bázi sazí, na bázi různých sloučenin kovů. No a cíl toho výzkumu byl ten, nejprve popsat vlastně, co vzniká, jak to můžeme odebírat, charakterizovat. A další cíle jsou vlastně přicházet se složením pro brzdové desky, které by měly nižší míru právě tady těchto emisí, těchto nanometrických částic, ale i těch mikro. Ale ono tady platí to, že pokaždé, když se šlápnete brzdový pedál, tak pokaždé vznikají otěrové částice. A cíl je ten, aby ty částice nevznikaly právě třeba v tom rozmezí velikosti pod 100 nanometrů, ale ty částice větší, které spadnou na povrchy cest, ne ty, které jdou do ovzduší a pak to vdechuje třeba maminka s dítětem v kočárku, která jde podél cesty. Ohledně brzd, my jsme v průběhu těch mnoha let, co se zabýváme touto problematikou, tak se ukázalo, že v podstatě vždy, když jako řidiči sešlápneme brzdový pedál, tak produkujeme otírové částice. Buď se otírá brzdová deska, nebo se otírá brzdový kotouč. No a to, co výraznou měrou ovlivňuje i charakter těch emisí, toho, co se uvolňuje, tak je i styl jízdy daného řidiče, nejenom ty materiály, které v tom vozidle jsou. A tam vlastně můžete mít dva takové základní scénáře, buď dupnete na brzdu, pak se uvolňují větší částice, anebo pomalu jenom dobrzďujete, ale nestíháte chladit brzdový kotouč, jehož teplota potom jde nahoru a s tím je potom spojena i produkce právě těch velmi malých částic na bázi sazí. Takže toto jsou výsledky našich zjištění, no a my jsme toto potom i poskytovali různým institucím, které třeba se i podílejí na tom, že nějakým způsobem bude i toto výhledově regulováno, protože to, co se uvolňuje z automobilů, není jenom to, co prochází výfukem, ale jsou to právě i ty emise z nespalovacích procesů. Ony ty částice se uvolňovat mohou, ale my třeba to nejsme schopni zachytit metodami, které používáme. A vezměme si, že mnohdy je to opravdu ovlivněno tím, jakými metodami my to hodnotíme, protože kolikrát se někdo podívá na komín a vidí, že nic nevidí a řekne, že se nic neuvolňuje. Ale nanometrické částice nejsou okem viditelné. Takže by se na to měl dívat něčím jiným. No a to je to samé i z hlediska studií a jiných materiálů, jinými metodami, tak vždy je potřeba nastavit citlivost těch metod na právě ty velmi malé částice. Takže je to diskutabilní. Je dost možné, že třeba otěru vzdorné materiály nebudou uvolňovat až takové množství, nicméně si myslím, že nulová míra asi je velmi nepravděpodobná. Záleží na podmínkách, za jakých je ten daný materiál exponován vlastně tomu opotřebení, protože tady se bavíme o opotřebení. Takže pokud je to jenom zavěšení něčeho v prostoru a je v kontaktu s proudícím vzduchem, tak to je jiná situace, než když implantát kloubní je otírán o jinou pevnou část a při každém kroku vlastně je to v kontaktu s jiným materiálem nebo s tím samým. Takže to je velmi tedy obtížná otázka, vám povím. Čím menší částice, tím větší problém. Záleží na složení. Záleží na způsobu užití, protože třeba ve farmacii je taková tendence přecházet od těch klasických léčiv na nanoformy. To znamená stejná účinná látka,
ale přejde se na nano velikost té účinné látky a tím se změní třeba i rychlost vstřebávání nebo vůbec chování toho léčiva v organismu tím žádoucím způsobem. Takže v tomto případě to tak pravda úplně být nemusí. Nicméně u těch opalovacích krémů tam opravdu čím menší částice, tak tím může být ta pravděpodobnost průniku do organismu větší. Ale já bych se u té kožní aplikace až tolik neobávala. Samozřejmě je rozdíl, když si dospělý namaže záda, anebo když namažeme obličej malému dítěti, kde i vůbec tloušťka těch jednotlivých vrstev kůže je odlišná. Takže spíš je potřeba hledět případ od případu a aplikace od aplikace a konkrétně se bavit o těch daných materiálech, dané aplikaci, než to vztahovat všeobecně na vše. V případě vlivu na vodní organismy, asi v našem případě se budeme bavit o sladkovodních organismech, předpokládám, když jsme v kontextu tady České republiky, tak ten oxid titaničí tion je nerozpustný. Takže tam ten mechanismus bude spíš nepřímý a to vlivem tedy působení UV záření, kde potom to produkuje takzvané reaktivní kyslíkové radikály, které mohou nějakým způsobem inhibovat třeba fyziologické funkce některých organismů. V tom lepším případě, v horším případě to může mít nějaké až letální důsledky. V případě oxidu zinečnatého, tak ten už nerozpustný není úplně. Takže tam se mohou uvolňovat zinečnaté jonty. No a právě u zinku je známo to, že on je sice pro suchozemské organismy a člověka, je to esenciální prvek a je relativně neškodný, ale pro vodní organismy je toxický. Takže tam nemůžeme nahlížet, já tomu říkám, studentům říkám, nemůžeme nahlížet na nějaký problém pouze antropocentricky. Je to v pořádku pro člověka, můžeme vesele používat dál, nic nás netrápí. Takže je třeba hledět i na jiné organismy, protože i my jako lidé jsme součástí nějakého ekosystému a celého potravního řetězce. Takže teď jsem zrovna četla, že pokud vyhnou včely, tak máme obrovský problém. A jedna studie se právě snažila vyhodnotit, který organismus je jeden z nejdůležitějších v ekosystému a právě jsou to včely jako opylovači. Takže proto nemůžeme hledět pouze na sebe. U aplikací těch nástřiků nanočástic jednalo se o oxid titaničitý ve formě anatasu. Tam je ještě důležité rozlišit, jaká to je forma, jestli je to anatas, rutil, brukit. To všechno má vliv na ty dopady. Tak dle té společnosti, která to aplikovala, ty nanočástice měly mít kolem 5 až 7 nanometrů, což jsou obrovsky, obrovsky malé částice. A cíl byl taková jako hesla, nová definice hygienické čistoty a že tím budou tato zařízení bojovat s nemocností dětí, zejména v tom období těch respiračního nemocnění. No a my se ozvali z magistrátu města, že si neví rady s tím, že se jim rojí takovéto jako nabídky a to bylo po období covidu nebo v průběhu covidu a argumentovali tím, vy neřešíte zdraví svých dětí, když to tam neaplikujete. A ti, kteří o tom rozhodovali, tak úplně tedy nedisponují, možná bych řekla, disponují až téměř žádnými informacemi o chování nanomateriálu a nechali se tedy opít rohlíkem, že to opravdu pro ty děti bude to nejlepší, co můžou udělat. Takže nechali nastříkat stoly, na kterých si děti hrají, sociální zařízení, hračky a mnoho dalšího. V domnění, že to tedy sníží nemocnost. No a takto se to rozmohlo až na nějakých, myslím, že se to blížilo ke 30 školkám. Bavíme se o tisících dětech v Moravskoslezském kraji, konkrétně město Ostrava, to myslím, že můžu říct. A my jsme se tady ozývali, kdo to povolil, na základě čeho to tak bylo. A ti, co to povolili, úplně nebyli schopni tedy argumentovat, čím je to podloženo. No a my jsme tady apelovali na to, ať se tyto aplikace vyhnou dětem. Už z toho titulu, že nevíme, jaký to bude mít dopad. I proto, že ten oxid titaničitý je značně stabilní, on se nerozkládá.
Takže lze předpokládat, že pokud vstoupí do organismu, a tady tyto informace nám chybí, jestli se to uvolňuje z těch nástřiků, což pravděpodobně ano, se děje, kde to končí v organismu a zda to může mít nějaké negativní dopady. Argumenty byly takové, dokažte nám, že ty dopady negativní to má. Takže ne, vy nám dokažte, že to nemá, ale my jsme byli vyzýváni, ať dokážeme ty negativní dopady. A naše snaha byla prostě zamezit aplikaci kdekoliv, kde se pohybují děti. To se nakonec podařilo a tady tyto aplikace byly vymíceny tedy ze strategií města a bylo rozesláno doporučení nepouštět na děti. Takže rozdíl je, pokud se takovýto nástřik aplikuje třeba v domově s pečovatelskou službou anebo v mateřské škole, protože vyhlídky dalšího života s těmi nanočásticemi v těle u dítěte jsou třeba dalších 80 let. A u klienta domova s pečovatelskou službou je ta doba zcela jiná. No a další aspekt. Byli jsme tedy vyzýváni, dokažte, že to třeba má vliv na rozvoj nějakých nádorových onemocnění a podobně, ale to už je extrémní případ. My se nemusíme bavit o takto extrémních případech. My se můžeme bavit o tom, zda to třeba může mít vliv na rozvoj nějakých alergických reakcí. Což vůbec nevíme. A teď kdo to bude potom dokazovat, když taková ta odezva se rozjede u dítěte na základní střední škole? Poté, co ty nanočástice v tom těle, které tam jsou deponovány po roky, najednou něco spustí. Nástřiky a pandemie covidu. Řešení toho covidu pomocí produktu nanotechnologií má své opodstatnění. Už jsme byli svědky používání roušek z těch nanovlákenných textilií. Tam to význam mělo. Vlastně i vakcíny obsahují ty lipidové nanočástice. Tam to význam taky má. Ale postřiky stolů a sociálního zařízení a nanočásticemi oxidu titaničitého jako prevence respiračního onemocnění úplně nedává smysl, protože respirační onemocnění se přenáší hlavně kapenkovou cestou, takže vdechováním vzduchu a ne kontaktem s kontaminovanými povrchy. A jedna studie, dokonce v časopise Nature, přišla s tím, že pravděpodobnost získání infekce z kontaktu s kontaminovaným povrchem je asi pouze 5% oproti vdechnutí přímo buď těch částic viru, nebo když se bavíme o nějakých bakteriálních, tam to ale méně pravděpodobné, je spíše tedy z kapének ze vzduchu. Takže racionálně podstatně to moc nemá, tam ta motivace bude jiná, než vyřešit respirační onemocnění. Uvolňování nanočástic, no z těch roušek to spíš budou fragmenty těch nanovláken, než těch nanočástic, pokud se nejednalo o nějaká nanovlákna s deponovanými nanočásticemi na povrchu. Tam je třeba právě rozlišovat, o co jde, ale oproti těm nanočásticím oxidu titaničitého, o kterých jsme se bavili, tak v případě těch roušek to jsou organické sloučeniny nebo materiály organické bázy, které jsou degradovatelné. Takže které časem se rozložit mohou, na rozdíl právě od těch sloučenin na bázi kovu, které jsou nedegradovatelné. Takže tam to jsou dva takové odlišné scénáře podle toho chemického složení, které je tedy rozhodující. Je pravdou, že v průběhu covidu jsme vyprodukovali enormní množství. A to třeba, čím my se zabýváme u nás na fakultě, je i třeba využití metod, které by mohly některé materiály, samozřejmě nebavíme se o respirátorech, ale třeba o těch štítech a některých jiných předmětech vrátit zpátky do oběhu. Aby jsme neprodukovali jednorázový odpad, který se použije jednou, pak to budeme spalovat nebo to budeme někde skládkovat. Takže problém to jednoznačně je, ale nemyslím si, že by tam byla kvanta nanočástic, které se uvolňují, možná fragmenty nanovláken, ale ty se časem rozloží. Zase máme obávat nanočástic. Tak to zase by byla na celý semestr přednášek. Ale když se budeme bavit o různých scénářích a různých procesech, které ty nanočástice uvolňují do prostředí a my pak jsme jim vystaveni, tak jsou nanočástice nebo ultrajemné částice, které tady jsou od nepaměti. Jako saze třeba, jo, které vznikaly třeba při lesních požárech, při vulkanické činnosti, při jakémkoliv spalovacím procesu. A
organismus je nějakým způsobem připraven s tímto bojovat. Takže má nějaké obranné mechanismy. No ale pak tady jsou nanočástice, které jsou zcela nové. V souvislosti s vývojem nových chemických látek, nových chemických sloučenin pro nějakou aplikaci. Ono už třeba nanočástice na bázi stříbra. Tady nebyly od nepaměti a pokud všichni třeba se začneme usilovat o to, že budeme mít pouze ponožky s nanostříbrem a textilie pouze s tímto, které časem se uvolňují do odpadních vod, tak je otázkou, jestli třeba nebudeme nuceni přejít na nové technologie čištění odpadních vod, protože organismy aktivovaného kalu třeba s tím nebudou úplně tedy jako v pohodě. Takže to je další takový aspekt. Ale jsou samozřejmě aplikace nanomateriálu, které mají význam, které jsou přínosné, například ty nanoformy ve farmacii, ale tam je to spíš o tom, že musíme obezřetně a s rozmyslem tady tento vývoj nějak směřovat a ne prostě otevřít ten trh zcela a nechat ten trh to řídit. Takže tady já vždycky říkám studentům, že u automobilů jsou v podstatě smrtelné nehody na denním pořádku. Ale přesto my, každý, kdo automobil máme, tak do toho auta na třeba denní, týdenní bázi stejně sedneme. Ale známe, jaké jsou prvky pasivní bezpečnosti, používáme bezpečnostní pásy, nekonzumujeme alkohol, jezdíme vpravo, jezdíme bezpečně, předpisově a tak dále, tak dále. Takže známe podmínky, za nichž používání automobilů je relativně bezpečné. A to je něco, co nám u nanomateriálu chybí. Nám chybí vydefinovány pravidla, za nichž používání nebo při nichž používání nanomateriálu je s minimálním rizikem. A tady je právě ten kámen úrazu. I v tom smyslu, že na tom se nezhodneme s průmyslem, protože ani oni nevědí, ti, co aplikují ty nanočástice, oni taky přesně nevždy vědí, za jakých podmínek ta aplikace jejich produktu je bezpečná. Takže nějaká regulace nebo doporučení, jak s tím nakládat, to je něco, co chybí. A tady v podstatě musí zasáhnout ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo životního prostředí. Těch rezortů asi je víc, které by do toho teoreticky mohly být zapojeny. Kde mohou nanočástice pomoci? Tak určitě to zdravotnictví bez debat, ale i takzvaně environmentální nanotechnologie, kde se aplikují různé takzvaně nanokatalyzátory, nanosorbenty pro čištění ovzduší, vod nebo různé dekontaminace. Takže tady tyto aplikace určitě mají smysl, ale tam je jedno riziko, že třeba při některých aplikacích může dojít k nekontrolovanému úniku tady těchto nanočástic do životního prostředí. Takže zase se bavíme o těch podmínkách, za nichž ta manipulace je bezpečná. K závěrem by možná vybídla k tomu nenahlížet na nanočástice a nanomateriály pouze z jednoho úhlu pohledu, protože to je mince, která má dvě strany. A jedna, jsme se bavili o těch rizicích, to mohou být ty negativní dopady a ta úplně ne dobře vyhlížející, ale ta mince má i tu druhou stranu a to jsou ty přínosy a už vidíme, že vlastně během covidu jsme tu situaci zvládli i se zapojením nanomateriálů do řešení této situace. Takže tam, kde opravdu je s tím nakládáno s rozmyslem, tak ten přínos je nemalý. Takže lidstvu to může významně pomoci, ale nesmíme to pustit například na děti, protože pak bychom tady mohli být nemile překvapeni, co vlastně ty nanomateriály všechno dokáží.